Čenikeš zpívá a hraje pro své posluchače. A právě těch 23 let je i jeho dceři Rosanne Cashové. Zde v Praze ji poprvé uvádí jako hosta svého pořadu. Takže je to vlastně taková světová premiéra. Pro nás snad trochu překvapivě se Rosanne Cashová uvede známou rock'n'rollovou písničkou. Ale konec konců, vždyť je její otec, když si rock'n'roll nezačínal. Rosanne ji zaspívá s kytaristou Jerrym Hanslem. Hello. Here's a rock and roll song for you. So dark.